předposlední lekci se podíváme na to, co je to sept akord a naučíme se písničku I Am Believer. Sept akord nám vzniká tak, že ke kvint akordu, což jsou akordy, které jsme cvičili doteď, přidáme další tón. Přidáme ho tak, že od posledního tónu kvint akordu budeme znovu počítat půl tóny a budeme počítat tři. Raz, dva, tři. Jak vidíme, abychom zahráli čtyřhlasý akord, musíme změnit prostoklad. Ukážu, že kvint akord jsme hráli prvním, třetím a pátým. Teď tím, že pátý prst, malíček, nám hraje nový tón, tak musíme zahrát vnitřní tóny jinými prsty. Tady už vzniká variabilita, záleží, jak vám to bude vyhovovat. Druhý tón určitě hrajte ukazováčkem. Co se třetího tónu týče, zde si můžete vybrat, jestli chcete prostředníček nebo prsteníček. Je to na vás. Mně osobně vyhovuje víc prostředníček, ale není tady žádný dogma nebo nějaký předpis. Prostě, co vám ruka dovolí, tak to chytněte. To samé bude platit za prolevou ruku. Chytneme si G-dur, napočítáme tři půltóny. Raz, dva, tři. Nový tón chytneme palcem a poupravíme si prsty tak, aby jsme to chytli všemi. Jo, já vlastně znova používám prostředníček, nepoužívám prsteníček. Pokud vám to bude vyhovovat, můžete si tam tím prsteníčkem ten tón chytit.